Takže čo s ním jmenuje Hacker One, no a já vás vítám u tohle dalšího videa. Na pozadí máte prostě nějaký gameplay a i když je to 58 killstreak plus DNA bomb, tak stejně řeknu, že gameplay na pozadí vůbec není důležitý, protože to jak si neurčuje kvalitu toho videa, nebo jestli ten obsah toho videa kvalitní nebo ne. Každopádně, tady to video bude pokračování takové série, která nese název Naše jedinečné Call of Duty, kde vlastně tak nějak shromažďuju všechny zbraně, všechny attachmenty, perky, mapy ze všech Call of Duty a tak nějak to dávám do našeho jedinečného, úžasného Call of Duty. A v dnešním díle si tak nějak spojíme všechny mapy od Cod4 až po Ghosty. Fajn, můžeme začít Cod4, jen si upozornit, že jsem si ze všech Call of Duty od Cod4 po Ghosty vybral tak nějak 4 mapy, takže celkový počet činí 25 plus 1 bonusová mapa. Až se ptáte, která ta bonusová mapa je, tak to si dozvíte v průběhu tady toho videa. Dobře, a my se už teda vážně, ale opravdu vážně můžeme jít vrtnout na ty mapy, takže v Cod4 to jsou mapy následující: Backlot, Broadcast, Crossfire a Crash. Vybírat ty nejlepší mapy z Cod4 bylo vážně těžký, protože Cod4 těch map má opravdu, ale opravdu hodně, takže to byla práce minimálně tak na 15 minut. Z hry Modern Warfare 2 to jsou následující mapy: Dorail, East State, Quarry a Skydrow. Tyhle ty mapy jsou asi opravdu nejlepší z celý Modern Warfare 2, protože všechny mapy tam jsou úžasné, všechny mapy jsou hratelné, všechny mapy jsou dobrý a v pořádku, takže vybrat ty nejlepší 4 mapy byl opravdu nadlidský úkol. No a z Black Ops 1 to jsou mapy tyhlety: Firing Range, neboli střílející vzdálenost, jak chcete, pak Grid, Jungle a nakonec Summit. A tak nějak asi tušíte, že Black Ops 1 je moje nejoblíbenější kotko, takže prostě jo, všechno je na tom úžasný, ale hej, tak máme vybrat 4 mapy, tak tady je máte. No a pak tu máme všemi oblíbenou a zároveň všemi nesnášenou do Modern Warfare 3. V Modern Warfare 3 jsem vybral tyhle ty mapy: Hardhead, Resistance, Seatown a Terminal. No a z Black Ops 2 to jsou mapy následující: Hijacket, Raid, Standoff a Yemen. No a bonusová mapa Nuketown 2025. Nuketown jsem původně nechtěl vůbec dávat do tadyto videa, protože Nuketownu je tak nějak všude hodně. Pokud si najdete nějaký dedicated server na Cod4, tak si můžete zahrát Nuketown. Na Black Ops 1 si můžete zahrát Nuketown, no a na Black Ops 2 si pochopitelně taky můžete zahrát Nuketown. Takže z toho důvodu jsem tam jako moc nechtěl dávat, ale je to komunitou asi nejoblíbenější mapa ever, takže proč sakra ne? A pak tu máme poslední kotko, což je Call of Duty Ghost, teda Call of Duty Ghost. No a z Ghostů to jsou mapy následující: Octane, Prison Break, Strike Zone a Whiteout. U Ghostů bohužel nebyl ten problém, že tam je dost dobrých map. Tam je problém, že tam není právě skoro vůbec žádná opravdu dobrá mapa, takže ten výběr byl opravdu hodně těžký. To je všechno z tohoto videa, já doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak dejte like a tak dále, však to znáte. Mějte se hezky. Užijte si zbytek dne a zatím čus.